štěstí. Jakou máš odpolední? Odpolední, no. No to bys tady nějak nebyl. Jo. Tak já taky, když, na raní, tak kolem ty jedný, vej. No, ale konci. Tohle vidím na katku, pojď na to. Můžem. Proč ta zóna musí být tak daleko? Protože tě nemá ráda. Že skáče. Jsem okolo nás neviděl, ale ruku do bohy za to nedá. Napravo jsou. To je v pohodě. Ještě tamhle nahoře nad náma, nalevo. Jo, padá jsem do baráku jeden. K nám, napravo. Jo. Jo. Ušel? Co jsi říkal? Nevíš kde? Padnu? Ty baráku, co jsou napravo nejblíž, tam padnu. Tam. Jo, takhle to je daleko, dobrý, já myslím, že tady k nám, já jsem se byla z kara a utíkal, víš. Jo, hned z tresta. Když věděl, jak se to pořádně hraje, tak si zahraju s váma. Nebo... my to taky nevíme. No já to nevím vůbec. To přijdeš. Tam jde hodně o to, že ti by se ti to nelagovalo, víš. Takže to kvůli tomu opakuješ umírat zbytečně. Tak zkouším to a zatím se to dá. Musíš zkoušet, no jinak to nejde. Mám AKčko, jedničko, ale vysta je to umí. Jo, už tak. Ale jediný, co jsem našel, je brokovní. Kolikrát ty luty stojí za veliška psů, mám skara za 60. Jsi viděl někde foregrip, tak kde je echo? Helmu jedničku. Už jsem našel. Čím se přeměňuje, aby to nebylo single? Jako zbraň? No, ona mi střílí po jednom. Bčka. Jo, dík. Mají zač. Toho mám taky. Našel jsem pánvičku. To je užitečná, občas mám pro tebe náběru AKčka. Jo. Mám pro tebe dům. Co máš pro mě? Dumpa. Jo.
Kábe, že ten borec sem poběží ze zhora teda. Dilema, ty vole, Vektora nebo Umpa? Nevím, no. A beru Vektor. Kde je extendiák, si první, že ještě zaběhnu. Já mám M416 a Umpa, co je lepší? 416 a AR-ko Umpě. Hele, tady je dlouhá MK, jestli chceš, Michala. Jo, určitě. Nechávám tady dva balíčky 60 a M-ku v tom baráku, jo. Jo. A nahoře nebo nahoře? Nahoře, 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 v tom zadním pokoji. Jste nenechal 45 náhodou, nenechal? Nenechal. Tak asi jdu ještě pro ten extendiak. A vyrazíme. Nejsem si úplně jistý, co mám sbírat, ale dobře. Víš co, to asi nikdo z nás nikdy nebyl jistý, dokud jsme to prostě neskoušeli, víš co to je. Tak, už mám i náboje. Nemáš nějakou skoupu schopnou? Mám holor a s tou normální redot. Tak máme doma dvě holaní zuby, půjdem dál. Tady máš ty devítky. Už nemám devítky. Už mám 45 jenom, jo, to beru ty za. Dobrá, co chceš, vím si, nepotřebuji. Tady máš to AKčkovou munici. Jo. Tak už mám ve koše, ve fůlu, no. Vyrazíme, no. Jo. Munice do AKčka. Máš nějaký boosty? Něco jo, 3 v té Red Bull. Dobrý, tak já bych si ještě s tebou rozdělil, že... Já bych byla mininám, tyjo. Už jsem taky měl. Jo, ale tak... Mini, mini. Ještě se to kouše trochu, no. Chtělo by to něco jinak. Ahoj, Vevere. Česky, česky, vítej. Kde jsi byl, draku? Jsem tě to neviděl. Kdo? Čemu radota na to? Ve koše. Máš pilsky na zemi. No. Auto, auto, auto. Jenom projíždí. Jo, projíždí do směr Ferry Pier. Optičku, já chci nějakou optičku. Byla by fajn. Aspoň dvojku, víš co, aspoň dvojku. Ani fňa. Dvojková helma je tady.
Dvojkovou mám. Protináboje do AKčka. Oni dali nějakou novou mapu, že jo? Bo jsem skákal do nějaké pouště. Jo, pouštní. Moc jí rád nemám, no. No, je to jako i nezvyk oproti tady tý. A, tak to chápu. Bylo tam co zajímavého v těch barákách? Není, ne, člověče. Nějaký lagy, nebo se mi to koplo za sebou? Bandáže hromada. Hele, asi půjdem nahoru, jak jelo to auto. Jo, mám muset. Nepotřeba ti ten náběr do toho AKčka, pojď. Se s tím netám. Tak se s tím potáhnu já, jo. Tak já tady mám co střílet z toho, že? A už máš volné over. Mohl by být dneska aspoň do desítky, bych dneska aspoň mohl být už. Tam jdu čeknout ty baráky, jestli náhodou. Dobrá. A i když tu zónu máme v patách, jako. Mám, no. Tak v pohodě máme dost těch, dost boostů. A jak tam bude, a tam bude optika, cítím. Ne, tady velký medkit. Flash Hider, Arc, Medkit, Red Dot. Ten barák je nabitý víc než ty ostatní. Ty baráky jsou mimo zónu, co? Jo, jo. Já jsem měl noční, nebo... Jo, já měl jsem, no, o víkendu. Teď jdu to, teď půjdu čtvrtek, pátek, sobota. Pátek, poslední noční nejdu, to mám volno. Máme nucený, musíme si vybrat určitý počet dovolených. To je ostrý, co? Ano. Ale našel jsem dvojku i čtyřku. Super, mě bude stačit dvojka klidně. Já jsem tady našel trojkovou helmu, člověč. Vidíš to. Čekám za tou zónou. No máme to sakra daleko, budeme muset hnout kostru draku. Jo, já měl ranní. Tak to jo. Potřebuješ angle? For grip? Ne, angle grip? Ne. Máš medkity? Nebo lifersidy? Jo, tři. Tak cajk, no, budem muset chvátat, máme minutu na to si udělat náskok. Když mi tím směrem k té farmě, tam bývá auto, pokud už to nesprasil. Představ si, Pepik psal, že si instaluje tanky ve vr. Vykazíš každýho. On už je hrál dřív, ale pak, jo. Já nevím, pak od toho nějak odstoupil.
Nebo říkal, že to není pro něj, nebo já nevím, z jakého důvodu to přestal hrát. Třeba. A já hol zůstanu u tanku, no. Než budeš mít lepší kom. Jo, audity. Máme je máme furt, ty vole, to je nekonečná věc, audity v těch pracích. Most nedáme, podle mě. Ten budou kapit. Ne, no. Naše šance je loď. Tam je dáč, když tak. Vidím, vidím. Chceš to zkus jako projec, ty jo. To ne, ale... To dvě ty dačky. Na té pláži to bude bitka. Jo, jo. No, zóna už jde. To teda. Tu si přišel docela vodost, no. Může si najel ty kolekce, no. Jo, no, no, tím si dal. Dobře zafarmit. Hlavně kredity, já jsem tam vydělal prostě jen no. Desítky jak prd. Nevidím žádnou loď. To je problém, plavat se mi to fakt nechce. No ale se nám nic nezbyde. Vidím loď, vidím loď, vidím loď. Za mnou. Vidím. Jo, už jaký vidím. Takže mě něco vyfarmí zprava, ale jsem jasný. Běžím bez gany, víš, abych to... Jo, jasný. To je škoda, no, se to dalo, sice z těch bedníček jsem dostal kulo s přihazovačkou, ale... Tak maskování, ne, aspoň. Jo. Jsi daleko? Jo, ještě tu. Opatrně teď. Házíš vlny. Už jde. Tak, trigruje. Je to vůbec, ale mám šanci na to, co se tamhle vyhodí. Bandáži u ten rozdíl a půjdem. Jenom 18 lidí, jo, to mi ani neříkej. Jsme nikoho nepotkali, ty vole. No, pochcíkali. Strašně rychle. Ty vole, to až na té druhé straně. No. Tady bývá auto. Takový už někdo byl. Dneska to je Foreste běž, ty vole.
vlastně to, mě to baví, ale poslední dobou jsem strašný nervák u toho, a jak se začnu nervit, tak to začnu hrozně kazit tu hru, že? Jak to začnu kazit, tak si prostě začnu kazit staty, na motorka. A jakmile to se začne dít, tak to je konec pro mě prostě. Já jsem si dal dneska dvě hry s Libertou a ani jsem se nedivil a najednou jsem měl dva proužky na děle. Nepro? Nepro, kapé. No. To je nějakou Dead Race. Kéř, ty vole. To je řidič, ty vole. Ty kokos, že to kope? A tady někdo přijel, bacha. Vidím Red Bulla, Adam. Osmičkový skoup, chceš? Jo, když tak tu čtyřku vyměním za tu. Druhý měl hovno, počkal jsem si vylečit. Jo, pojď. Nemůžu lehnout? Máš first aidy? Mám velké metky, tak ho použiju teďka. Nebyli vidět skoro v té trávě. Tam byli zalezlí ty hejzlíci. No. Myslím, že má ještě čtyřku, že bych si vzal ještě čtyřku. Nemá. Nemá, to jsem si vzal. Nevadí, nevadí. Bojím se těch skal, dáme naproti na 65. Láká mě ten drop, ale víš co, plavat se mi pro ně nechce. Imborce běží, pacítka. Dát jeep na 75. Viděl. Kdy se tam. A nejkabr ty vole. Je to jasný. Já jdu teď za ten strom aspoň. Tu osmičku jsem střílí blbě.
Borec se někde před náma, neviděl jsem ho potom. Že já to mám taky scrollnuto, ty vole, nebo 800 metrů, já jsem dement. Víš, jako, že jsem, že to mám... No, jasný. Borec běží na 60 na horizont. Takže víme o třech. My jsme dva, to je pět. Někde jsou ještě... Před náma borec. 65. Čerstvápec stromy. Dostal pecky. Na 65 sní. Pětce, přesně zas... Karka. Kolik ještě chce? Trefice. Dostává. Leží tam, no, na tý 65. Plazí se. Jsme v zóně, draku. Jo, jo, to je. Pošlo po tobě? Ne, já jsem tam pusil. Furt je tam začupenej strojkovou helmu. Dva jsou nahoře. Se dostal dva hity. Ještě jeden je nahoře, na 85. No, oni musí k nám, no. Běží dolů. 85, jo. Ode mě je to ten silný strom. Viděl jsem ho. Půjdu blíž ke stromu. Bacha, jede zóna, jo? Dobrá už ty vole, ta čtyřka jenom. Ale kde jsou? Ukážu. Pod náma budou. On někdo po mě vystřelil, ale nevím odkaď. Jsme v zóně, hele, abych to nehrotil. Z vody, vody on mě střílí, ten hajzlik. Tady napravo někde je. Chceš tu čtyřku? Už asi ne. Tady přede mnou někde. Za tím křákem tam byl vepředu před tebou. No akorát tam máš delay, takže nevím přesně. Přede mnou, no, na 160. Už je down?
Že jsme v zóně, on ne. Mám už jenom jeden. Stáhni, on musí za náma. On musí za náma, nevy za ním. Já chci ven. Jo, je na 255, 260 se dole. Fuck you, bitch. No, vidíš to. Vektor se vyplatil. To je výborná zbraň, to je hrozný mašin sráč. Jdeš na oběd, jo, říkáš? Take it, go chicken dinner. Dinner, winner, check out dinner. Je. Ale zase, pro ty musím objevovat já, ty var. No dovol. Vyhrali jsme, ne? To je podstatný. No to...